Co jsem si přál k desátým narozeninám, to se přesně nepamatuju, ale přesně vím, co jsem dostal k desátým narozeninám. Bylo to transistorové rádio Menuet, které mělo velkou anténu, abych dobře chytil hlas Ameriky a svobodnou Evropu. A z toho jsem měl obrovskou radost. Tak kdybych si mohl vybrat, určitě. Určitě klidný spánek. Já bych si přál namluvit jednu knihu, kterou moje maminka, když byla malá, měla strašně moc ráda. <kly> Jmenovala se a Abatul. Tak tu bych jednou rád přečetl. Kniha má tu obrovskou výhodu, když ji čtete, že můžete zapojit svoji fantazii a představivost. Uh, audiokniha bych řekl, že má výhodu uh, pro ty, kteří jsou třeba moc zaměstnaní nebo třeba jedou autem. Já vím, že hodně kolegů a hodně mých přátel si audioknihy pouští v autě. A nebo taky při domácích uh, pracích, při vaření a tak podobně. V tom má audiokniha samozřejmě uh, velkou výhodu. A samozřejmě i pro ty, kteří, kteří, jsou nějak zrakově postižení a nemohou číst. Audio té bych k desátým narozeninám popřal ještě nejméně desetkrát deset let. Úspěšných let.